Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu a jsem tady opět sama, jo. Zase opět sama. Jinak máme tady Vicky Wizards a teďka jsem tady musela vyzkoušet vůbec o co go, protože vlastně žádný tutoriál tady není a tak, chápeme se? Ne, že bych to jako četla, jo, ale to je jedno. Aspoň bych věděla o co go. No, co jsem tak jako zatím tady vyzkoušela? Takže jsem si tady dala do tohoto kotlíku mozek a tohleto černý hrusný, udělal jsem nějaký poťák a teďka jsem ho vypila, jsem zombík. Myslím si jakože dost hezký zombík, ne, fakt je to odporný. Takže vlastně tady děláme poťáky, úplně jakýkoliv, který se tady dají dělat a já pak teda jako to udělám a vypiju a něco se stane. Tohle už se mi nic nestalo, jo? Tak dobrý. Dobrý. Teda vypadá to spíš jako jedovatě. Přesně teďka to vypadá takový ten kotlík, co máte klasicky v nějaký pohádce, ve filmu, jako o čarodějnicích a je to taky to hnusný zelený, jo? Tak už si trošku připadám jak čarodějnice. Máme tady takový krásný růžový, vypadá to, jak kdybychom teďka pili nějaký jak to říct, kdybyste roztekli nějaký růžový žvíkačky, tak něco takovýhle. A mě to jako nic furt nic nedělá. Ok, už jsem si resetla, protože mě vadilo, že ten vlastně ten zombie, byla jsem furt zombík a já chci vědět, co vlastně tahle ta krásná růžovoučka voda dělá. A očividně, a můj bože, ta hlava, očividně jako nic, prostě jenom růžová voda. Vážně to je ucho, něco jako saxáně babský ucho, jo. A dělá to dost žlutej, hnusnej, fuj. OK, tak tady rostu. Rostu, jo, to vypadá taky divně. OK, jako giant poison, nebo poťák, prostě chápeme se, tady je něco pak, co to je. Taká zelená hůl. OK, zatím tam vždycky dávám jakoby, fuj, zase to je hnusný zelený. Jinak, koukala jsem se tady vlevo, máme poison book. Jo, něco mi narostlo a vypadá to dost, jak to říct, nepřirozeně a jako asi jsem si roztrhla svoje tričko nebo mikinu. Jo, to chceme. A jinak, když se takhle koukneme, jo, tak těch poďáků tady je brutálně jako hodně, jo. OK, tak to asi jako, tady se teda opět resetnu, jo, protože bych to nerada měla teda úplně všechno. Jinak tyhle ty ostatní ingredience, tak když do toho dám tohle, tak to zase bude černý a udělá se stejný ten zombík. Asi očividně bych řekla, že ne. To vypadá dost divně a absolutně teda nevím, co to je. Tam jako můžu přidávat furt cokoliv úplně jako random věci dohromady a vždycky se mi něco jako udělá. Jo. OK, teďka jsem teda očividně ten zombík. Já se teda porozhlédnu tady po té mapě. Celkem mě láká ta voda, protože myslím si, že v té vodě něco bude. Teda ta hlava je dost divná. Co si budem, je fakt divná. OK, tady teda něco máme. Nevím, tohle se asi sbírat nedá, ale obecně nic nevidím, co by jsme měli jako asi sebrat. Možná tam něco, že by tam něco svítilo zatím. Vypadá to nadějně. Ano, něco tady je nějaká. Můj bože. To je jenom kejvka. Můj bože. Můžu se tam dostat? Asi ne. Vidíte? Máme věc. Drop item. Ne, tak to si hezky vezmu. A když dám tohleto, dobrý, mám to stále u sebe. Dám to sem a prosím, načte se to i sem, nebo jsem to měla nejdřív dát sem a pak sem. Jo, asi jsem to měla udělat opačně. Dobře, je ze mě jak nějaký, jak to říct, týpek, který loví zvířata. Nějaký takový ty vzácnější, jo. Máme tady jakože fialový parohy nebo co? A co je tohleto tady? Hustý. Já se tam zkusím ještě jednou vrátit a zkusíme to dát na ten stůl. Jdeme tady pro další věc. Vidím tady něco tady žlutýho a zároveň tamhle něco fialový. A já to teda schytím. Jak to seberu? Dá se to vůbec sebrat? Když dám reset, jo, jsem tady.
To je něco hnusného, je to úplně to stejný, není tady nějaká žába. OK. Prej se mi to na ten stůl má dát jako automaticky. Jo, hele, je to tady. Doufám, že nebudu chameleon, protože to bych asi byla dost nerada. Mně upadla noha. Proč jsem zase nějaký týpek, který vlastně vypadá úplně stejně jako předtím? Divný, já se zkusím pokusit získat tuhle tu žábu, teda pokud jí tam opravdu někdo, jak to říct, nehodil. Nebo jako neupustil, chápeme se. Po případě si dojdu pro tamhle tu věc. Opravdu tohle ne, to je prostě, jo, je to ten chameleon. OK, tak to aspoň máme. Tady je něco fialovýho. A vypadá to jinak, než ten chameleon. Je to nějaký pták, ale to sebrat nemůžu, takže já se musím dostat sem nahoru, abych to získala, takže menší parkour. Super, tak to mi bude trvat asi trošku delší dobu. Dobrý, jednou jsem teda spadla, ale mám to a zpátky se teleportem sem, zároveň to dáme teda do toho poťáku a ono to bude chtít ještě něco jako víc. Aha, já toho tady mám totiž hodně. Udělám úplně novej poťák, protože jsem to tam dala fakt o velké množství. Takže máme tam ptáka. Dáme tam třeba tohleto, jo. Teďka můžu už trošku experimentovat. Vlastně já tam měla předtím úplně všechny věci. A vždycky mi to udělalo nějaký poťák. OK, tohle asi bude humus. OK. Teďka mám opět ty ruce, které se mi teda jako nenačetly. Jo, nenačetli, takže vypadají fakt divně. Já bych tam dala jenom toho ptáka, jestli náhodou nedělá samotný nějaký poťák sám o sobě, protože bych mohla třeba lítat, že to by bylo hustý. Momentálně jsem na poušti a vidím tady, že tady nějaký týpek tvojho lítá, je celý zelený. To asi by takhle bych skončit jako nechtěla. A řekla bych, že teda tady něco bude někde. Jo, sem dolů se mi jako zrovna dvakrát nechce, ale třeba jestli, jo, tady je něco. Zatím nějaký opice? Kostra opice, nebo to budou dvě jako věci? Ne, je to něco jiného. OK, tak aspoň to vyzkoušíme. Sakra, jsem to dala teda s tím. Ne, dobrý, je to samotný. Fuj, jsem se lekla. Vypili jsme to, ale očividně tady se mi neukázala, oh můj bože, tak to je hustý, neukázala se mi tady, jakoby tady ta hlava, takže jako nevím, jinak co jsem tak koukala, tak absolutně nevím, co může být dvojka, už jsem celkem toho dost objevila, ale zároveň skoro vlastně nic jsem neobjevila, je to fakt brutálně hodně, navíc nevím, jak velká mapa je, ale nepřijde mi nějak extra jako obří, že všechny věci se tady dají najít, jestli mě chápete. Já zkusím vylíst sem nahoru, co tady je. A po případě už tady jako budeme i, aha, tady něco, jako že si můžu vystřelit. OK, dobře. A to jako bylo, jako co? Bude tady něco třeba na konci? Vypadá to, že ne, to jsem sem šla jako úplně zbytečně. Asi jo, ale trošku mě tady láká, tady je vlastně jako pavučiny a tady je nějaká zelená, divná, nevím co si, ježišmarja, tady někdo takový divný, růžovej a celý se klepe. Dobře, očividně většina lidí, tady už někdo má toho celkem dost, tyjo, fakt hodně dost, zároveň někdo tam má jenom ty hlavní ingredience, ale já jich jako zase tak tolik nemám, ale zároveň jsem neskusila tolik kombinací, takže to bych mohla zkusit, že jo. Dobře, tady teda někudy jdeme v té jeskyni, kde mají být pavouci nebo pavučiny. Já bych řekla, že tady, jo, jsem bych se měla dostat asi s tím malým poťáčkem, který jsme udělali z té víly. Vlastně, nevím, který to je, ale super. Takže já sem vlastně musím s poťákem, který si musím vytvořit a pak se tam dostat, jestli to chápu jako dobře. Dobrá, tak to teda uděláme. Udělala jsem si teda drinčík, který mě vlastně zmenší. Jsem teda menší, ale co kdybych si toho dala jako víc? Budu ještě menší? Funguje to tak? Očividně ne. Zkusím se tam dostat, jak, když jsem takhle malá, nebo malá, no, jsem, jako zmenšila jsem se. Zkusíme se tam dostat ještě jednou a uvidíme, jestli to půjde. Pokud ne, tak bohužel budeme zkoušet jenom ty kombinace, které máme. I jako by tady ještě někdo úplně ještě menší než já, takže já se tam určitě vejít nebudu. Ale jak se mám udělat ještě menší, když prostě oni jsou úplně pidi.
A mě to jako nefungovalo, když jsem se toho napila víckrát, takže budu, ne, já se tam fakt nevejdu. Mrtky. O takovou půl hlavu, fakt. Tak teďka zkoušíme teda jiný kombinace. A... já jsem ještě menší. Já jsem na to přišla, lidi, já jsem na to přišla a udělala... Ježišmarja, já jsem úplně pidi. Kdeže jsem? Tady. Vidíte mě, já jsem úplně mini. Já jsem úplně mravenec. No, jak bych to řekla, jako bylo to dobrý, ale zároveň jsem se nemohla vůbec hejbat, takže to bylo jako spíš naprtne, že by to bylo jako dobrý. No, tak zkusíme jako jiný poťák, pokud mi to nějak... já lítám. Ok, to bych jako asi... Já se zmenšuju. Furt se zmenšuju. Do prčic. A teďka jsem jak blecha. A můžu klikat na nějaký věci. Počkat, jdem si to vyzkoušet k tomu mimo. Můžu. Jasný, jdu tam. Do toho, jak to říct, do toho, no, tím spiderům. A seberem teda nějakou tu věc. Jsem mrňavá, umím lítat, že jo, teďka jsem si trošku bagla. Do prčic. A jak mám jít dolů? Ne. Oh, pavouk. Já jsem se tam mohla probagnout. Tak dobrý. Teleportuju se zpátky. Do prčic, mě to nejde. Tak moc mi to nefungovalo. Nemohla jsem se teleportnout zpátky s tím pavoukem v ruce. Bohužel. Takže zkusíme zase jinou kombinaci, což je jako na prč, jo. Protože ten pavouk by se mi celkem jako hodil. Co si budem. Tady děláme nějaký divný drink a doufám, že to nebude mít nějaký účink. Jo. Ok. Tak. Ok. Tenhle ten teda dělá ty ruce, to dělá tahle ta zelená, nevím, to je ta tyč, ta to dělá, takže to nechceme. Giant nechceme taky, zombíka taky nechce. Když jsme zkusili toho chameleona s tou vílou, tak zkusíme toho ptáka s tou vílou, pokud to něco... Jo, ono to jako k sobě moc nejde, ok. Mhm. Tak, ptáka a zombíka, to půjde, ok. Tak máme teda nějaký divný drink, který... jo. Chodím na záchod, to je dobrý. Ne, to není dobrý. To byl, jak bych to řekla, špatný poťák. špatný poťák. To ta, prostě klíčem je ta víla, ale já nevím, jak to zkombinovat tak, aby jsme... A co kdybychom dali malou a velkou věc do... Jo, tak to nemůžu dávat. Mhm. A zase tohodle toho ocasníka. To bychom mohli zkusit. Ježišma, já furt prdím. A teďka to dělá... Jo, má to nějakou blbou strukturu. Nebo spíš se mi to blbě načítá, jo. Ale já se mám teda asi očividně zvětšit anebo zmenšit. Jedno z toho. Podle mě si to nechce, jako nemůže rozhodnout, jestli mám být velká nebo malá, protože furt to jde nahoru a dolů a nahoru a dolů, takže to jako taky asi ne. Ok, tak tam ptáka tam dávat nebudem, zombíka taky ne. Možná ten mozek by možná šel. Co nám udělá mozek? Budeme mít velkou třeba hlavu? Ježiš, tady někdo úplně obří. Ok, tak... To očividně jako taky nejde k sobě. Dobře, tak uděláme nový poděk. Uděláme tu vílu s mozkem. Jo, tak to taky nejde dohromady, ani když to otočím. O, teď už jo. Zajímavý, asi předtím, jak jsem tam ještě neměla udělaný ten poťák, tak... Jo, tak to jsem se jenom jako zmenšila, jo. Ale chci být ještě menší. Tak tam dáme víc ty víly, pomůže to. Možná jo, budu menší. Já jsem na to asi lidi přišla. A když tam dám ještě jednou vílu, budu ještě jednou menší. Budu menší! Oh, jdeme si pro pavouka. Se tam pomalu blížíme, krásně. A budeme mít konečně svého vesněného pavouka. Dostačující, ano. Já už bych sem nešla po druhý, nebo po několikátý, chápeme se. Máme pavouka, jo. Vyčistíme to. A dáme tam toho pavouka a uděláme rovnou poťák. Aspoň budeme vědět, co nám udělá ten pavouk. Očividně ne. Já se teda resetnu, pokud to třeba nebude mít nějaký účinky jako jiný, ale asi bych řekla, že ne. Ok, nemá to žádný účinky. Když bych dala k tomu vílu, dobře, to asi očividně nejde k sobě. A, teď už to k sobě jde. Bude to mít něco?
Ježišmarja, ze mě jdou zelený hnusný pavouci, teda černý zelený. A nějak smrdím, jo, všimli jste si takhle ty zelený skvrny. To jak dělám, když chodím. O můj bože, ty pavouci jsou dobrý. Ty pavouci jsou dobrý. Někdo ke mně dal teda poťák, ok? Nevadí. Když k tomu přidám tohleto, udělá se něco jiného? Taková sitě je hodně růžová, nebo fialová až. Ok, to udělalo úplně to stejný, tak to tam teda dávat nebudeme. Tak když tam dáme ptáka, bude to mít krásnou žlutou barvu a udělá to něco? Já se občas vždycky takhle jako resetnu, abych měla jako viděla ty účinky, jestli to bude mít teda něco jiného nebo ne. Ale očividně je to stále stejné. Tak tam dáme mozek. Bude to být teďka úplně zase něco jiného? Nechápu, proč jsem zombík, který má divnou kuličku na rameni a smrdí. Ok, tak tam máme zkažený maso, teda sandwich. Tak teďka bych měla být echt zombík. Jo, který umřem. To chcete, že chcete umřít. Jo, a já už se jako nezvednu, jo, to mě asi jako hodně pokosilo, bych řekla. Dobře, tak zkusíme jinou kombinaci s pavoukem, zkusíme tam dát tohle ucho. Řekla bych, že asi jenom třeba spíš vyrostu a budu mít pavouky okolo sebe, jinak nic jiného. Ani ty pavouky tam nemám, ale aspoň rostu. Rostu už dobře, tak to dáme ještě giant a dáme tam i toho spidera. Tak to budu mít jako dvakrát účinnější a teďka jsme už černý, nebo černý ten... Ok, ještě jsme vyrostli, už začínáme trochu smrdět, jo, všimli jste si tady toho zeleného kolečka. Můžu vyrůst ještě vejš. To je dobrý, jak to jakoby furt, jak to říct, furt rostete, když toho tam dáte víc, tyho může být víc zombíků. Jakože když tam dáme víc zombíckýho, nebo co dělá samotný ten sandwich? Jo, ten prdí, ok, tak to dostávám z rajdu. Tohle černý jsme tam měli, to je jedno, i tak se napiju. To nevím, co udělám. Jo, aha, to dělá úplně podobný účinek. Tak když tam dáme ještě tohleto a ještě jako fakt to víckrát dáme, že to tam prostě bude mnohem víc. Ale ještě máme třikrát ten sandwich. Bude to mít ještě nějaký větší následky? Očividně ne. Když se kouknu do naší knihy, tak jo, tuhle tu první stránku máme jakž tak skoro hotovou, krom čtyř věcí. Tady máme čtyři věci, tady nemáme nic. O, tady jsme něco máme, to je dobrý. Tady máme jednu věc a u těch zlatých nic, protože ty zlatý nemáme. Nevadí. Já bych to tady asi ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Věřím tomu, že jste se na tom líp než já, co se týče těch poťáků, že v tom budete mít lepší praxi. Nevadí, i tak doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.